trošku na kus, chci se zeptat na mojí míra chytila, kdybyste to mohl trošku rozvést, jestli, jak s ním vlastně pracujete na tréninku, jestli je to třeba nějakým psychickým rozpoložením, že zrovna dneska hrál tak dobře, nebo čím to vlastně, že dneska hrál tak dobře. Trenér Trpišovský na něj měl jenom slova. Jo, jo. Tak v první řadě je to obrovský kvalitní hráč. Pořád ho vnímáme jako hráče, který pro mě osobně je pořád na tom počátku takové té profesionální kariéry, byť už není úplně nejmladší. Ale víme, jaká ta jeho geneze toho výkonu v těch minulých obdobích byla. To znamená, prošel si Pardubicema, ukázal tam svoji sílu, prošel si i Sigmou v předchozím období, byl úspěšný a potom se dostal do nějakého stavu, kdy třeba neodváděl takový výkon. On odvedl excelentní výkon hned v prvním zápase na Baníku. A potom bych řekl, že ty jeho výkony měly určitou sestupnou tendenci a že to byla jenom otázka jakého mentálního a psychického rozpoložení. A to byl, já bych řekl, že to byl náš největší problém, že prostě kvalita uhrávání míčů a kvalita hry obou těch útočníků, nejenom Mojmíra Chytila, že i Tonda Ruse, který v tom napojení, v té součinnosti má obrovskou důležitost pro něho, tak nebyla taková a proto si myslím, že jsme, nebo jsem přesvědčen o tom, že jsme ty zápasy právě pak nebyli schopni dotáhnout toho vítězního konce. To se změnilo poslední 3-4 zápasy, myslím, prostě Mojmír největší jeho předností je, že se z toho neposere a pracuje dál. Prostě je tvrdý na tréninku, pracuje na hranici těch možností a začíná se mu to vracet. Takže a dál je to hráč, který poslouchá a vnímá. Takže to je další věc, nechá si poradit, neuráží se v momentě, kdy mu dáme nějakou výtku, ta zpětná vazba. To si myslím, že to mentální rozpoložení hráče je jeho nejsilnější devízou. A hodně jsme s ním mluvili dneska, ten plán byl jasný. My jsme nechtěli ani tolik hrát dneska přes Kačarabu jako hodně rychlýho hráče a hodně hráče, který má obrovský kvalitní čísla jako v obranných soubojích a chtěli jsme víc přes Ouso a přes hráče, který je víc do hry, víc hernější, ale víme, že třeba běžecky zase už tolik jakoby kvalit v té úplné absolutní rychlosti třeba není. A myslím si, že se nám to dneska podařilo, že prostě Mojmír skutečně se Ousem uhrával dneska obrovské množství soubojů a byl ještě schopný vlastně to dohrávat do brány soupeře, takže absolutorium. Jediná věc, vlastně, kterou já si teď vybavu, tak měl ještě dohrát tu třetí situaci brankovou, nebo tu příležitost, kdy jsme skvěle zakombinovali v tom vápně. A myslím si, že to byl on, kdo tou levou nohou zakončoval a netrefil branku, jestli se nepletu. Skoro myslím, že to byl zde. Jo, tak to bych teďka. Tak, abych mu teda, abych taky řekl, že něco neudělal úplně dobře. No. Mě ještě napadá, co ta jeho levačka, protože on trenér Trpišovský říkal, že Mojmír Chytil bývá nebezpečný pravou nohou a hlavou. A že jeho samotného ta levačka překvapila. Překvapila i vás. Jo, překvapila, tak víte, jak to je, tak ono někdy prostě se to povede. Určitě nemá tak dobrou levou jako Jirka Sláma, který to ukázal, ale tam mě to nepřekvapilo. Tam prostě, když jsem viděl ten skočený balon, tak on skutečně tu kopací techniku má vynikající. Takže tam mě to nepřekvapilo, že takovým způsobem byl schopný trefit ten balon za tyč. To, že to takhle vyšlo, samozřejmě to taky je určitá dávka jako i štěstí, ale tam mě to nepřekvapilo u Mojmíra, to provedení v plné rychlosti levá noha. Ten terén taky třeba už tam nebyl úplně optimální. Říkám, zapadlo to do toho zápasu, dneska nám to šlo prostě, šlo to s náma, tak jako některé ty zápasy tady, když si vybavím s Libercem z Plzní, úplně třeba tady v těch klíčových situacích s náma nešly, dneska šly s náma, ale důležité bylo, že všichni ty hráči jeden vedle druhého si zatím šli. Povídá to o jeho konkrétním třeba teďka sebevědomí, že prostě mu ten balon skáče, moc si ho vlastně ani nespracoval, prostě to vzal levačkou na zdár. Jednoznačně, myslím si, že šel po takové té jednoduchosti, získal tam pár metrů nebo nějaký ten metr náskoku a možná, kdyby byl takovým tom rozpoložení, jakože neví, tak by si to ještě nabíral dál, jo, nebyl by tak rozhodnej a možná to byla i věc, na kterou jsme apelovali, že nějakým způsobem se tam promítla, protože jsme věděli, že Ondra Kolář za tolik zápasů nemá a my jsme chtěli být v momentě, kdy se dostaneme do té střelecké pozice, jak jsme chtěli být prostě tam jako střelecky účinný, nebo aby jsme byli schopni tam vyprodukovat víc střeleckých pokusů než v předchozích zápasech. Omlouvám se kolegům novinářům. Já jsem Michala, že se vás. Je reálné udělat Ondry Zmrzlého typologicky druhého ve Tujemelku? Otázka. Myslím si, že Ondra určitě v tuhle tu chvíli není hráč, který by byl jako úplně do pozice levýho levonohýho stopera, čistě hrajícího ve čtyřčlenné obranné řadě. Tam si myslím, že by to nebylo úplně ono, že on prostě to je hráč, který
úplně ty soubojové statistiky třeba nemá takový vysoký a my jsme se spolu o tom bavili v tomto týdnu. On se samozřejmě víc cítí jako útočný, ofenzivně laděný hráč, který může prodat ten svůj kondiční parametr, ten svůj rezervoár, a tady v té pozici samozřejmě to úplně o tom není. Ale myslím si, že to je velmi dobrý tip do trojky, do trojčlenné řady, do toho krajního levonohého stopera, protože prostě má rozehrávku kvalitní, ta levá noha je tam jako naprosto zásadní pro mě. Je dostatečně běžecky rychlej a už to do tolika těch soubojů se tam vlastně nedostává a naopak je schopný tam zase díky té běžecké kvalitě, tak je schopný tam křižovat i toho Vítěze, třeba, který bylo to i dneska vidět, že prostě tam úplně ta rychlost není, ale zase na druhou stranu oba dva ti krajní stopeři byli schopni případně tam pomáhat v tom. Takže z mýho pohledu, ano, Vence Jemelka taky dneska, vidíme to všichni v Plzni, alternuje v pozici levýho beka anebo levýho stopera, ale tam řekl bych, Ondra může v pohodě hrát levýho stopera ve trojce a zleva beka. Další dotaz, Zaričko. Dobrý večer, dneska to sledou jste říkal, že tento Duskovi taky udál hodně míčů. Ukazuje se, že když má den, tak máte opravdu pořád i silnou útočnou dvojici, jak dispozici na ligový parametry, protože to je opravdu. Souhlasím. Tak já pořád čekám na to, já to tady přece jako, není to poprvé, co já tady říkám, že Tonda má naši důvěru a že má obrovský potenciál, který prostě pořád nenaplňuje. A říkám i jemu samotnému, že si myslím, že ten důvod toho, proč ho nenaplňuje, je, že prostě není dostatečně agilní, že není dostatečně jako v zápase, ať už emocionálně, tak prostě pohybově běžecky. A to dneska prostě byl diametrální rozdíl. Jo, je vidět, co dělá Slávia s tou motivací hráčů. To je prostě, je to mentalita, je to fakt jako, jsme tady jako válečníci, najednou se z nás stanou obrovský jeden vedle druhého. A ne vždycky tenhle entuziasmus v těch zápasech z jeho strany byl, to je potřeba si říct. Ale dneska to skutečně oba dva nakopli a hráli skvěle a teď je pro mě naprosto zásadní, nebo pro nás jako pro tým a pro nás jako pro realizační tým, aby byli schopni tyhle ty výkony opakovat v dalších zápasech. A pak na druhou stranu, pak už tady zase asi moc dlouho nebudou. Co bys k Jiřímu Slánovi, přihlal Boleslavi na druhou stranu, tady škrtoval krásnou trefu. Jirka je prostě hráč. Hráč ve smyslu, že dokáže velmi dobře řešit situace pod tlakem. Vidí, vnímá ten prostor, bych řekl, lépe dřív než někteří ostatní hráči, to znamená, je schopen vyhodnocovat a řešit ty situace s větším klidem, s větší mírou fotbalovosti. Není to hráč, který by jako panikařil, hrál to jako tím pružinovým systémem, to znamená, že to prostě narve, kde je zrovna natočený. Takže je to hráč prostě, který má fotbalové myšlení a do toho přidává teďka i takovou tu určitou míru zarputilosti. A víme, že třeba úplně jako běžecky není natolik jako asi rychlostně vybavený, ale úplně nám to nevadilo, protože i v té Boleslavi, myslím si, že on byl jedním z hlavních strůjců toho našeho vyrovnání a nejenom jako toho golového provedení, ale celkově té kvality ve druhém poločase té hry. A prostě ta alternace do toho winbacka, do toho halfbacka, tady mě to dává velký smysl u něho. Prostě velmi kvalitní centr, kvalitní řešení finální, prostě takže určitě je to prostor zase i pro takovou tu jeho útočnou nadstavbu daleko větší než čistě jenom z toho beka. Dneska dva dobrý zákroky minimálně předvedl, taky trefil, si posunoval takový zápas, než bylo taky něco trefí. A ukazuje si, že Mancíkový je dobrá alternativa. Jo. Tak určitě konkurence, a na tom je to postavený, určitě aby ti hráči na sebe vytvářeli v tom pozitivním slova smyslu tlak, aby prostě cítili, že to nemají dneska pod palcem, ale že tady jsou další hráči, kteří čekají na tu svoji šanci a tvrdě pracují. Já jsem Kubu v některých těch zápasech předchozích, přestože on neudělal nikdy jako úplně zásadní minulu, která by vedla ke gólu, protože v Boleslavi udělal, ale nevedla ke gólu. Tak já jsem mu říkal, že ještě bych tam očekával někdy v některých situacích, prostě, že nám prostě pomůže víc, protože na tréninku vidím, že to je golman, který má obrovský klid, to na mě působí velmi dobře a na celý mužstvo, a myslím si, že dneska to ukázal. Já jsem z něho měl dneska skvělý pocit, jako výborný, hlavně z toho pohledu, že jako chytal těžký míče a vypadalo to jako, že vaří polívku, jako strašně jednoduše a nebyla v tom žádná křeč, takže to si myslím, že nám fakt jako pomohlo dneska a prostě já zase navazuju na to dneska, prostě proto, abyste byli úspěšní, je potřeba, aby vám zahráli ne proti Slávii, ne 7-8, ale prostě celý tým a to se dneska podařilo. A to bych se doptal, že ti střídající kluci do toho zapadli, jak to vypadá s Lukášem Vyšákem, je podotaz. A
Tak já tím začnu, Lukáš. To je samozřejmě ta kaňka na tom zápase. Naštěstí to teda není. Nemělo by se to prvotní vyšetření týkat nějakého zranění vážnějšího kolenního kloubu, ale vypadá to na svalové zranění. Ale nicméně ta doba léčby, zase to další středový hráč, který je prostě mimo. A ona ta sezona už úplně dlouhá nebude, takže uvidíme, jaká bude ta vyhlídka pak po tom konkrétnějším a detailnějším vyšetření zítra. A teď vidíte, já nasadím tu druhou otázku a ta první byla... Tížolici. Strašně složitý z mýho pohledu jako trenérskýho do tohohle naskočit, protože Slavia tam prostě přikládala pod kotel skvělýma hráčema, individuálně vybavenýma, rychlostně. Jo, a do toho tempa naskočit a chytit to není vůbec jednoduchý. Jo. Ono bylo i na Jachomovi vidět, že když si dal tu 1,70, tak jako funěl jak lokomotiva. Jo, ale Pavel Zivčák naskočil velmi dobře, jako zodpovědně, výborně, Florán, tam to mělo skončit, tam dokonce dneska nám ukázali útoční předpoklady, protože nevím, jestli si vůbec někdo z hráčů za celou sezonu dovolil přešlapku ve vápně, nakonec to je střídající stoper, tak to už je taková, to je právě ta otázka toho sebevědomí, to už je taková ta třešnička na dortu, ale to samozřejmě není ta jeho zásadní přednost. Přednost byla ta, že ti hráči do toho naskočili prostě a pomohli tomu. My jsme tam měli problémy, je potřeba si přiznat, že jsme fakt měli problémy, zase vstup do poločasu nebyl vůbec dobrý, Slavia rychle otáčela hru v tu chvíli, hrála to jednodušeji za nás, přišel tam rychlej sor, takže věděli jsme, že tam s tím můžeme mít běžecký problémy. Trošku otevřenější ty liney, takže jsme vlastně přešli potom gólu na tu čtyřčlennou řadu, to nám pomohlo, bych řekl, že pak se to jako trošku rozbilo, ten tlak, my jsme byli v hlubším bloku zatlačený, ale pořád jsme byli schopni prostě hrát aktivně a soupeři jsme nenechávali tolik prostoru. Obrovská míra obětavosti, musím říct, že tam dneska bylo spousta zblokovaných střel na hranici 16, to nám taky v těch předchozích zápasech někdy chybělo. No a pak už to bylo spíš jako to střídání, zase už jsme šli zpátky do pětky a už jsme si říkali, že už spíš tam jako vyloženě nepustit toho soupeře jako v boxu do nějaké šance. Michal? Dobrý den, já bych se ještě možná zeptal na ty zraněné, na Filip Zorvaná, není se Venturu, jak vlastně to s něma vypadá? Tak Filip má obrovskou smůlu, Zorvan, protože vlastně na začátku repre pauzy už byl připravený do normálního tréninku a na prvním tréninku si zase natáhl břišní sval, jo, řekl bych, že asi možná i taková přemíra snahy ukázat, že je zpátky. Teďka se vlastně pomaličku vrací, už je v rámci zase individuálního tréninku, takže ta rekonvalescence proběhla poměrně rychle a my si ho víceméně, dá se říct, chystáme na ten příští týden. Ne asi ještě na teďka na to ligový kolo na Bohemce, ale myslím tím jakoby na ten další týden. Máme tam zápy, máme tam vlastně pohárový utkání a pak máme následně doma Zlín a byli bychom rádi, aby nejpozději na Zlín byl připravený, protože to je typ hráče, který by nám určitě pomůže. Co se týče Denise Ventury, nejsem schopen úplně odhadnout teďka dobu léčby, nicméně v Boleslavi si udělal, takový bych řekl, středně těžký výron, takže je tam i poranění nějakých těch zevních vazů v kotníku, teďka je oberlých. Jestli bude chybět 14 dní, tak to by bylo super, myslím tím chybět jako ve smyslu, že nebude vůbec nějaký, že bude mít jenom klidový režim, jo, ale by pak tomu zase přidáme ještě 14 dní minimálně nějakého toho rekonvalescenčního režimu, budeme na 4-5 týdnech a víme, že za týden pak končí sezóna. Takže pokud nastoupí, tak bych byl strašně rád, aby ještě se nám pomohl do konce sezóny v tom do posledních třeba, řekněme, dvou zápasů. Ještě jedna. V těch poporážkách se Spartou a Spodní jste porazili tým z této trojky, bylo hodně diváků. Je to něco, co vás teďka může jako víc nakopnout? Jde to tak, že to ten zvář tým je a že vás to může někam posunout to nevítězství? Tak v první řadě je potřeba říct, asi skutečně jako upřímně říct, že jsme to dlužili tady. Protože si myslím, že já do dneška mám pořád utkání s Brnem jako velký průšvih. To prostě jsou ty body, které nám tady chyběly. A můžeme říct, že Slovácko patří dneska prostě ke vysoce kvalitním týmu, stejně jako Plzeň a utkání s Libercem jsme tady odehráli výborně, ale měli jsme trošku smůly. Takže pořád jsme tady dlužili, bych řekl, ty tři body nám chyběly, hlavně tady z tohohle domácího utkání s Brnem a to jsme dneska vrátili. A přesně jak říkáte, my jsme už před tou sezónou, jako já jsem z toho týmu fakt jako cítil dobrou energii, která se potvrdila hned v prvním kole. Možná tam ty hlavy byly malinko vejš, než bylo potřeba a pak jsme tady dostali jako pár facek. A dneska zase cítím z toho mužstva, že postupně jdeme nahoru, jo. Ale víte, jak to je prostě zase jedno utkání, dneska už je to historie, už se zase budeme dívat dopředu, zítra už budeme žít Bohemkou, která hraje výborně teďka, čeká nás nesmírně těžký utkání, nicméně pak si myslím, že máme takový los, který až teprve v té závěrečné fázi ukáže úplně, jak asi na tom pak v té pauze budeme, takže kdy jsou reálně soupeři, který prostě
se kterými bych řekl, že možná budeme i v pozici takového favorita a budeme muset jako to potvrzovat. Takže ta sezona je strašně vyrovnaná, nicméně souhlasím s tím, že tohleto utkání by tomu mužstvu mělo nalít obrovskou energii do žil a byl bych strašně rád, kdybychom to zase ještě prodloužili ty naše teďka venkovní zápasy hned v tom následujícím.